Krásný dobrý večer. Vítám vás na dalším online koncertě, tentokrát již třetího běhu online kurzu hry na klavír pro dospělé začátečníky, jehož jsem autorkou. Vítám všechny studenty, kteří poslali své nahrávky a zapojili se do dnešního koncertu a všechny rodiče, příbuzné a kamarády, kteří nás dnes přišli podpořit a dívají se také. Na dnešním koncertě uslyšíte úplné začátečníky, kteří hrají teď v tuto chvíli 6 týdnů na klavír, až jsou čerstvými absolventy třetího běhu kurzu. A na závěr koncertu se k nám připojili také někteří absolventi minulých běhů kurzu, kteří se také chtějí podělit o své výkony. Uslyšíte převážně skladby, které jsme se studenty učili v průběhu kurzu, a u těch starších studentů uslyšíte také skladby, které se naučili samostatně díky dovednostem, které získali v mém kurzu. No a úplně na závěr koncertu, jak už je takovou tradicí na mých koncertech, vám zahraju také něco já. Přeji vám krásný posluchačský zážitek a chtěla bych všem poděkovat za to, že ať už je vám kolik chce let, ať už máte jakékoliv zkušenosti s hudbou, anebo třeba vůbec žádné předchozí zkušenosti, tak do toho jdete a hrajete na klavír a klavírní hudba a hra na klavír vás zajímá a baví a roznášíte tuhle radost i dál mezi své rodiny, mezi své kolegy a přátelé. Já si myslím, že je to úplně úžasné a já vám strašně moc děkuju za tu energii, kterou jste mi v průběhu kurzu dávali a za to, že šíříte lásku ke klavírní hudbě dál a dál. Díky. Krásný dobrý večer. Já se jmenuji Hanka Beráková. A do klavírního kurzu pro začátečníky jsem se přihlásila proto, že budu studovat učitelku v mateřské školce a potřebuji nějaký hudební nástroj a vybrala jsem si tedy klavír. K našemu kurzu bych řekla jenom to, že jsem byla od začátku úplný nováček, nikdy doposud jsem na klavír nehrála a díky naší paní učitelce, podotýkám výborné paní učitelce Evičce Suchánkové, jsem získala o klavíru a o hudbě spoustu nových informací. Mám, co se týče zkušeností, mám už teď hodně zkušeností a už se teď těším, jak se dále budu sama rozvíjet a budu hrát na klavír skladbičky, které mám ráda. No, ale teď už dost o mě. Co vám teďka zahrají? Zahrají etídu C-dur od skladatele Černého a vám všem přeji, aby se vám dnešní náš začátečnický koncert líbil a ať se vám dobře poslouchá. Thank you.
Pěkný večer. Thank you.
Dobrý den, já se jmenuji Bára Ješková, jsem absolventkou prvního běhu online klavírní školy Evy Suchánkové a chtěla bych vám zahrát kousek skladby Monday od italského skladatele Ludovika Einaudi. Thank you.
Thank you.